OK, všichni, vítejte zpátky u dalšího videa. No a dneska tady máme opět Heroes of Might and Magic 5 Hammers of Fate. Oh yeah, a potřebujeme s Ilajou se teďko stáhnout, protože je slabá a potřebuje více jednotek doplnit. Máme tady teďko čtvrtou misi obrana a musíme teďko porazit tady ty cápky, kteří tady každý týden na začátku přijdou a zkrátka mě hodně ohrožujou, jo, takže je potřeba tohle to vyřešit. Doufám, že s Relogem to se stihnu ještě taky vrátit a Izabela by tady měla být tak nějak v pohodě. Že? Skoro doufám, že tady je ten portál. Oho! Veškerý loot z tohohle portálu, kteří chrání tíhlestí cápci. Pojďme na ně, ne? Přehrajem to. Izabela samozřejmě dává totální pecičky. Tak, ty pojď tady asi, ok. No počkej, vrátí mi to ten úder. No, zkusíme to, no, uvidíme, kdy mi to když tak ubere. Jo, vrátí mi to úder, ale ne za stolik. A když tak archandělové potom to oživí, že jo, jo, takže budeme normálně do nich útočit. OK. Tak, zrychlení, výdrž, požehnání. To je ta iniciativa, já bych možná ale spíš do něho rovnou jel. Potřebujeme se jich zbavit, že jo, co nejlépe, nejrychleji. Tak, teďka jedou takhle, takhle jedou, dobré no. Tam ještě jeden hit. Ti pak normálně dojdou, shit. Já tě hodím sem, archanděli. Archanděl urinál. A uvidíme, kolik potom oživíš těch našich fúrií. Jestli teda všechny, nebo žádnou, nebo, ok. Záleží. Tak pojď. Oh yeah, nice. 4 damage a zabije to jednoho draka. Okay. Ten vrah, který trefil headshot na toho draka. Tak ten musí být fakt frajer, jakože. Fakt, že jo. Jak to uděláme? Škoda, že Izabela nejede potom archandělovi. Dobré no, tak pojď. Dobrý. Jeden sápeček mi vůbec nevadí. Tak. Takhle, takhle, takhle. Teďka oživ tyhle ty boriny. A teďka do něj. All fucking in. Nice. Takže ve skutečnosti mi vlastně nepřežil, ale umřel. Jenom tady ten cápek a tyhle dvě fúrie samozřejmě. Dobré. To dopadlo lépe, než jsem čekal původně. Tak. Pojďme dál tady stavět naše obrany vlastně máme, takže naše další budovy. Tak jo, ale rychle, musíme se dostat rychle s tou Borkou, s Ilajou domů. Nevím, jak na tom bude Relak, protože Relak pravděpodobně po tom jednom fightu už mu dojdou taky jednotky. Jauva, no tak to bude bolet trošičku. Relagu máš městský portál, snad jo? Nemám městský portál. Málo, ok. Tak to bych mohl s těm bez ztrát, najsla. Tebe možná taky. Ty si borec z Relagu, chápeš? Ty jsi takový frajer, ty vole, to není možné. No tím pádem můžeme jít dál s Relagem, můžeme to tam prozkoumovat dál. OK. Penízky, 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 protože moji hrdinové už jsou vylevlení dost. A samozřejmě Izabela z klasické pětky a Relag to samé. Tak jo, a teďka potřebujeme rychle ubránit. Dobré, pojďme rychle upgradeovat tyhle budovy. Tak. Paráda, myslím, že na to bude mít asi hodně místa. OK. No a potom se na ně vydáme. Zcela úplně nevím, jestli všichni ti lesti tři cápci mají stejný počet jednotek, nebo jestli zase má jeden více a ti ostatní dva jako po jednom. Vypadá to, že to je ten případ, no. Jo, jo, dva mají po jednom a jeden borec má hodně jednotek. Já jsem si nemyslel nic jiného. Takže takhle, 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 oh yeah, a teďka jsme ready možná už normálně zaútočit. Come on, man! Ilája jde na tebe, vole. Zatímco Izabela tady mezi tím jde dál pro další suroviny. Dáme ti víc k obraně, ať máš ještě větší obranu samozřejmě. Obrany není nikdy dost, jo. To je velice důležité, jako si důležitá věc tady. Tlupa. Ježišmarja, už jsem se lekl, jak dlouho to trvalo. Že mi tady borec zabije, ale dobrý. Naštěstí teda ne. Tak jo, nice.
vítězství, easy clap. Borec na mě naběhl celkem jako sebevraženě. Jo takhle, on může zdrhnout? WTF? No tak ať se zdrhá, že? Ať se zdrhá, cápeček. Tak, ještě tady máme jednu cestu. A pak už teda čeká jenom tenhle vrch, no, protože tady jako už v tom podzemí se nedá už nikde jít. Takže Izabela pravděpodobně bude muset tady najít cestu sama. Zdraví přede mnou, o, ličové. Zdravíčko, ličové. Vezmu si váš lutík. Říkám lutík. Lutík! Děkuju. Tak, a co ty vole? Houf, houf. No, já si myslím, že jsem v pohodě. Vylepší je Minotaury. Mám ještě jednu budovu, kterou jsem koukám neto. Neobsadil. Nevadí. Pojďme po něm rychle. Čauko, čauko, tady originál, umři, nice. Tak. A máme tady vlastně komplet, jo. Ještě tady tyhle ty dva capky můžeme porazit. A měli bychom to mít všechno. Nekuje všechny postihy za vzdálenost u všech střeleckých jednotek v hrdinové armádě. No vidíš ty vole. Takže moji kušníci, který bych měl a knězi vlastně, budou dávat totální pecky. No nic, cesta nás zavedla tady teda, můžeme jít jenom dál. A relagu ty rychle ještě, jo počkej, už bude nový týden, no tak to je pěkné, protože samozřejmě s novým týdnem přichází další várka nepřátel, že? A možná, že ne. Tak, minus 3 morálky za vykrádače, já jsem vykrádač hrobu, no to je nice ty vole relagu. Špatný kokot, fakt. Jo, Vice. Dobře, to se asi nedalo nějak jinak zahrát. Ale OK. Tak jo, jela, jo, jdem zpátky. A počkej! Dřevo musím vzít. Bez dřeva ani ránu. No co, kamarád, cením, že teďka jako nikdo nechodí. To mi dává čas, tyho se tady ještě lépe opevnit. A vypadá to, že... WTF, proč tady není ten druhý hráč? Je to z toho důvodu, že není jako vůbec na mapě? Protože tady je jen ten světle hnědý, jo, a typu, že světle hnědý jsou buď trpaslíci, což jako by mělo být, že jo. A nebo to právě budou ti démoni, každopádně uvidíme, no. Tak, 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 a tady už nic není. Dobrá, no. Tak pojďme dom. No teďka, jestli se mi tam někdo objeví, tak dostanu infarkt, protože samozřejmě nám zrágem moc jednotek. Utíkej! Víš? Ah, oh, fuj, dobré. Dobré, přesně tohle se stalo. Ale nice, tupa málo pár, no. Aha, už i ta druhá jednotka má více jednotek, že jo. Takže oni to budou takhle dělat, rozumím. No ať to dělají jak chcou, že jo. Aha, ještě tady je cesta, koukám. Dobrá, no. Nevádí. Halo? Nikdo nebude, že jo, asi předpokládám. Jsem hodně zvědavý na toho hnědého hráče, světle hnědého. Samozřejmě světle hnědý hráč může být velmi OP potom, když tady celou dobu na té mapě není a pak se jako objeví z ničeho nic, no. Tak jo. No a navedujeme tady úplně všechny jednotky z těch budov. Peníze na to máme? Máme dostatek? Hovno. Máme dostatek na všechno, easy. Akorát teďka nemám na budovy úplně, Nevadí. Utíkej, karavano, utíkej! Dobré, nedostihli to. Teďka bude ale zajímavé s tím relagem se posouvat. Jo, shit. To teda bude, no. Jako furt jich mají málo, tady jde jako o ten jejich level hlavně. Relag už na tom není vůbec dobře s jednotkama. Relagu, utíkej! Utíkej víc! OK. Izabela musí dostat více času v prozkoumávání okolí. No, elementalové v cestě, to mě vůbec takhle netrápí. Ilajo, počkej, tady mě to skam blokuje, že? Bum bum. Bum bum bum. Tak děkuji, mám ty borky, už jsem se lekl. No, mám teda
přímo ten městský portál, já ho mám, ale nemám teďka pohyblivost, jo, ty bory, proto se teďka nemůžu portnout, ale pohoda. Půjdeme teďko tady schválně dál, protože tady toho místa jsem se třeba vůbec nevšiml, jo, na rovinu. No, ještě bych se by the way chtěl mrknout na jednu věc, co dělá tam ta budova, kterou jsem právě postavil. Na to jsem úplně zapomněl. Co to vlastně dělá? Ježišmarja. Ti frajeři to všechno dali tomu jednomu? Nebo se mi ten zdálo? Málo? Ne, dobré, nedali. Nebo dali? No, jo, mu to předal, he? Byla by škoda teďka s relagem nezabít, že? To nám šanci, ale. Oni mají velký level, podle mě. Já bych to zkusil z prdele jenom. Vy jste noobové chlapi, to není možné. Ach jo. Tohle to, že na mě útočí, tohle to, že má být hrozba pro mě. To v žádném případě. Počkej. Mám k tomu ten klíč. Ne, nemám, dobré, já už jsem se lekl ty vole, že jsem tady obcházel úplně zbytečně. Ach jo, vole. To jsou mi věci. Oho. To je mi ale lootu tady. Můj bože, mi to bude mít úplně všechno prozkoumané tady, fakt že jo. A chybí nám i vlastně nějaké ty, že? Nějaké další doly. Třeba ty krystaly nám chybí. Pokud se nelpletu. Ne, nebo dostáváme nějaké? No, nevím, to pravděpodobně teďko zjistím. Co za krát děláte, borci? Proč se prostě vracejí? Kdo ví? Tak jo, každopádně lepší útok. Osvícení. Mě to asi nenabídne takhle nic jiného. Takže necháme to osvícení. A. Teďka dostáváme jeden, protože sem mám ten důl, že jo. Ale jo, neměl jsem vlastně po celou tu dobu žádný příjem těch krystalů. To je celkem jako hodně diskutabilní z mojí strany. Ale dobré, no. Důležité je, že teďka to máme. OK. Haló? Zdravíčko, panstvo. Vás asi s dovolením odignoruju, kolik vás je tlupa. A to není tolik. Tlupy bych mohl poměrně rychle sejmout. Že jo, pokud se nepletu. OK, pojď. Budeme teď mít vlastně i tu magickou věž vymaxovanou. Já už to chápu, ty vole. Přijde vždycky jeden hlavní a ti dva poskokové, kteří mu dají ještě jednotky, že jo. Takže možná proto jakoby odcházejí. Potom a přijde další, tak bude mít ještě více jednotek a pro mě to bude horší na poražení, že jo. To mají celkem chytré, no. Ale spolehněte se, že jakmile mi Ilája se vrátí do hradu, nebo možná vlastně s tím relagem budu moc vyjet. Tak jako tak se vrátím a no, zabiju vás všechny, je mi to úplně jedno. Dobré, no. Tak to by teda bylo všechno. A můžeme teda zpátky. Teďka nechám jednoho z těch dvou asi v hradu. Ať to brání tak nějak. A druhého vyšlu, aby je porazil, že jo, tam ty ostatní. Tak, hydry vymaxujeme. Vymaxujme hydry. Tak ho tamhle vyšlo, tam asi Ilaju, ať potom má ještě větší levely, že jo. Stejně dávalo smysl. Tak, 14 draků můžeme mít. Wow. Já to beru ale od těch nejlevnějších. Vždycky jsem to tak bral. Asi to není úplně dobrý nápad, ale nevadí. Dobré u Ilaje je to, že teďko má ještě městský portál, takže se bude moct vrátit, že jo, hnedka. Tak. No a my jdeme dál. Easy. Jo, ale tam už jsou ti draci. Nice. Tak ty draky hnedka se tam potom ještě zachráním. Světle hnědý hráč. Dej mi money, dej mi love. Ganžně měl love. Tak, a jdem dál. Jo, to hlídají ti lecti capci, ale jejich pár jenom, tak to není problém úplně. Pojď. Teďka si asi donesem další tyhle. No tak. Není nějaká tyho rychlá klávesa? Mezerník, aha, jo, to potom jo. To potom je celkem rychle. Furt nikde frajeři? Zajímavé, a 67 furií, to je dost, ty vole. To je fakt hodně furií. Jo.
bych opravdu úplně jako, no dobré no, jako vyhráli jsme, ale i tak ty jo, co mi frajer přijebal dost pěkné pecičky. Tak bum bum bum, s mezerníkem to hnedka jde rychleji. Nice, relagu by teďko asi, jenom tady mimo, ať ty karavany jsou schopné doma je dorazit. A tady jsou další posily. Aha. No tak pojďte, ne? Já si to na vás počkám, chlapi, je mi to úplně jedno. Okej. Okay. Bum, dobré, přišel jsem o jednoho archanděla, ale jich 9 na druhou stranu, takže to je asi worf. Hello. Mhm, na vás úplně se mi nechce, chlapi, děkuju. Zase jako tak silnou armadu nemám, jo. Tak. Co ještě potřebujeme? Tyhle dva. Já nestíhám kupovat, ty vole. Prostě nestíhám. Pojďte, vole, pojďte. Strašně málo peněz, no. Prostě bohužel mám tady tolik budov, že to nestíhám jako se o to starat, nestíhám šetřit prachy. Bohužel. Naštěstí oni jako by mi to neobsazujou z nějakého důvodu, vždycky jim přijedou, pak tu stojí jak debílci. Takže úplně mě tohle nemusí trápit. A taky teďka jsem úplně zapomněl třeba stavět budovy v hradu, že? To bych asi taky mohl. No. Jinak tohle stojí teda dělat co? Prodává artefakty, jo, takže to je přímo obchod na ty artefakty. A jinak dobrý. Počkej, co? Takže já můžu postavit tu vylepšenou, ty draky. Tak čemu to je tady? No to pravděpodobně asi zjistím. Hello there. Zástup. Děláš si srandu. Zástup draku, no tak to úplně. Borci tohle to úplně nevím, jak mám porazit, jo. Dobrý, ale jo, pojď rychle do nich. Asi se s ním vůbec jako neser. Tak. A jdem dál. No já budu muset pravděpodobně tam asi dojet s tím relagem nebo s Ilajou a musí to asi relag tady potom nebo jeden z těch dvou sám ubránit, no, protože tam jsou ti draci. Zástup draku, já je budu muset asi sejmout, že? To asi budu muset, no. Hello there. Umři a umři. Děkujeme za spolupráci. Dobré, no to bude zajímavé ještě. Tyhle ty můžu zabít, to je pravda. Tlupa. Zabiju tu tlupu, vole. Já bych, myslím, že bych mohl. Yes. A když půjdu sem? Předtím, než toto místo teleportem opustím, musíš navrčené draky. Co když to opustím i tak? Oh, neopustím. Takže já je fakt musím porazit tyhle ty. Dobré no, vypadá to, že Ilaya tady bude mít malinko větší práci. Zatímco relak tady bude bránit. Jako to je asi takhle jediná možnost, no, nebo nevím. Jo, já tam jako vyšlu, počká, zástupy, to je 100? What? Jo, aha, jo, dobré, já jsem si říkal, ty vole, jsem tam měl jednotky, jo, okej. Okay. Zástup je hodně, jako. Já mám porazit zástup? Může mi to někdo vysvětlit? No, nevím, nevím, dobré. Nevadí. To nám vůbec nevadí, potřebuji ty draky vylepšené, potřebuji ty suroviny. Já teďka asi nebudu přímo jakoby verbovat nikoho z těch budov zvenčí. Jo, nebudu posílat karavany, protože teďka potřebuji právě si naverbovat hlavně pro sebe. Z toho hradu. Takže takhle. No a teda co s tebou, no ty úplně Izabelko. Tady už nic jako nezmůžeš, takže pravděpodobně tě nechám tady. Ty vole, ale víte co mě zajímalo? Kde mám sehnat? Aha, tu je ještě cesta! Aha, Izabelo, my jsme slepí, že? My jsme slepí retoši. Tak nahoře je ještě cesta, no tak jsem se nevšiml. Tím pádem tam nejspíš najdu toho klíčníka, že? Oh shit, ty mi jako kam jdeš? Kam se myslíš, že jdeš, chlape? To mi jako vysvětlí. What the fuck? No to jsem úplně nechtěl, že? Ale OK, no. Tím portálem jsem mohl projít, to jako celou dobu mě hra jenom bejtila, celou dobu tady prostě můžu být, jo. Ach jo.
Tak jo, 4, 28. Kámo, to nemám šanci, vole. No, pojď takhle. Teďka ještě vyjeď, ty vole, zabij toho cápka. Možná, když ty síly jako spojím, dám to jednomu hrdinovi. Já nevím, ty vole. Dobrý, no. Tak. Jo, tady mám ještě tu karavanu jednu, která tady se doplazila po takové době. Ah, draky skoro máme. Izabelo, ty trati dál. Tady jsem úplně zapomněl, tu má jít, no. Ale OK. Já jsem si říkal, ty vole, že ten klíčník někde sakra být musí. Jinak se to úplně nedovedu vysvětlit. Tak, pojďme ještě rychle do kostela. Tak, jdem. Tyhle schody jsem myslím prozkoumal, že jo, tam už jsem byl. Potřebuji ještě liter na tu budovu. A i když ty vole tu budovu pak postavím, tak stejně ty prachy mít nebudu. Já mám, kolik mám denně? Mám 7250 goldů denně. A i tak prostě mám s tím problém. Nice. Jo, tu je ten klíčník, he. Tím pádem to mi celkem ulehčí tu cestu. Tak furt nemůžu, já nemám krystaly. Jeden krystal denně dostávám, boys. Objeví se tu, no. Jak říkal Relax, Soulscar se sakra jako nikdy nepoučí. Okej, okay, děkuji. A jdem dál. Tady budeme ještě nějaké looty, ale tady bychom mohli ještě najít více dolů, že jo? Aha, koho tady máme? Houfky papárpárpár. Máte to samé, že? Mhm. Dobré, ti už mají úplně to sakra samé. Takže ti už by možná mohli trošičku více bolet. Bože, to bude hodně těsné, tady tohle sto. Furt jich nepřichází tolik, jo, takže furt si myslím, že jsme na tom ještě dobře. Je tyhle Ilajo, musíme tady dolů, než se tady dostanou. Oni to zase pravděpodobně asi přesunou na jednoho hrdinu. A potom půjdou to, o, oh, ty vole. Obraně útoku zaručuje 50% možnou předchozí na mrazu. OK, to si asi nechám. Whatever. Já stejně nemám tolik jednotek na dálku, respektive jen dva vrahy. Takže tam ten item se mi úplně nevyplácí. Tak, hello. Další. Máš vážné stroje nějaké? Nemáš. A máš nějaký, nějakou dovednost na to? Máš tady balistu. Ta balista by nám potom mohla pomoct. OK, tak pojď. Je na čase vás poslat prdět pod hlínu, přesně takhle. A počkat na další. Furt nám ještě peníze, teda respektive suroviny. Na tu budovu, na draky. No tam malo krystalů, ty vole. To je šílené úplně. A, zas mu to dál, he? No, všechno mu to dejte, ty vole. 12, to je pohoda. 15 potřebuju. Tak dáme tu rtuť, že to asi úplně nevadí. Boom. Boom. Oh yeah, baby. Tak se mi to líbí. No a teď budeme šetřit prachy na to asi, nebo no, suroviny spíš. Jak to tak vypadá. Tak, dej si balistu. Ok, to bych mohl sejmout, že jo? Yes. Dobré, že jich tady fakt jako není tolik. Meč moci. Tohle by mi taky mělo dát suroviny, že? No, jich je furt strašně málo. To není prostě problém vůbec. Inteligence, budu inteligentní. Yes. Tak, Arelagu. No, ty nemůžeš nic, že, vole? Nechám tě tady ještě. No, ti se teďko vrátí pryč, jo? Co bych mohl eventuálně udělat, abych je mohl úplně kompletně odignorovat. Koukej, prostě tenhle borec i s tak velkou armádou jde prostě pryč. Z nějakého důvodu. Tak pojď Izabel. Pojď tudy. Nice, zlá. Surovinky, krystaly tam máme v tom. Berem. Oh. Zajímavé, že sami jako vrahové se k nám přidávají, jsou to zastraní úchyláci, jako upřímně.
tři draci, děkuji. Jako nevím, no. To s těma surovinama, penězma tady, to je tak strašné, já nestíhám prostě verbovat. I když tam ty jako draky mám dostupné, tak i tak prostě nestíhám. A dej mi další draky, bráško, yes. A víš, co mi ještě dej? Dej mi 10 hyder, protože hydry jsou nejvíc OP v téhle hře. Come on, man. Haha, jo, to jako je strašně easy jako tohle ubránit. Jen prostě ty prachy, no, jsou problém. Okej, okay, Izabelko, pojď, tady máš další, no vidíš. Okej, okay, Ilea tady bude klasicky kempit, tyvo, nedělat nic. Tralsaj se blíží, je to velký válečník s mocnou armádou, která Harley snadno srovná se zemí. To je on? Oh. Holy shit! Oh můj bože, on přijde tak rychle, jo? Dobré, no ty draky jako nestíhám porazit. Co mi to vlastně dá, počkej. Ono, jo, je to vedlejší úkol. Jako nejspíš mi to hodně pomůže s tímhle questem, porazit toho typečka. Ale i tak, 140 level 25. Asi bych to fightil s Ragem, protože on má větší level. Ty vole. Dobré, no. Tady frajer jako se toho vůbec nebojí. Otázka je, kam jako půjde, jestli třeba půjde na Izabelu nahoru, tak to úplně nevím, jak zdrhnu. Tohle mi asi nepomůže vůbec. Nezájem. Holy shit, dobré, s Ileou se budu muset rychle vrátit zpátky. A tohle capka porazit. Je to finální boss téhle mise, no. Utíkaj! Utěkaju! Potřebujeme ale více jednotek, potřebujeme tyhle ty vrahy. Ty furie vezmeme tež asi, já mám malo peněz prostě, help! Ano, minotaury spíš. Se vyplatí více podle mě. Okej, okay, pojď ven z hradu teďko, bracho, tak. On má mračna, on má vole mračna těch vrahů, jak já porazím mračna vrahu by mě zajímalo ještě jako. To je dobrá otázka, že? No dobrá, teďka to asi necháme, tak teď už to je vlastně jedno. No jasné, vezmi si to klidně, že jo, bracho, to je úplně jedno. Jsme teďko u hradu, takže to mě netrápí. No dobré, potřebujeme našetřit co nejvíc teďko ještě. Tak, borec mi teďka dojde. Okej. Okay. Kdo je silnější? Kdo má lepší kouzla? Jako Ilája má tady ten meteor. To je ten pad meteoru. 38 many. Co má Relak tady? On ty meteory myslím nemá, ne? On má tady jenom ohnivou kouli. Kruh zimy. Nemá meteor. Dobré, budu asi fightit s Ilájou proti němu. Tak, pojď sem. Dej mi veškeré jednotky, bráško, děkuji. Furie si nech, že jo, tak. Ježíš Maria, ty máš vylepšené. Tak to vylepšu okamžitě. O, ještě vrahy, nice. Tak. Teď pojď prosím tě ještě ven rychle. Bum. Jo, máš větší sílu kouzel, to je i vlastně kvůli těm artefaktům. Bum, to je ono. To ti dám. Nice. Mám teďka celkem slušně nabůstěnou tu Ilaju. Relagu. Ty hlavně zdrhej, vole. Ty pál do řitě. Jo, nepotřebujeme, aby tady tě dohnal, vole. No nic. A co my tady, ty vole? Ještě můžeme udělat jednu věc a to je, že všechno dáme za zlato. Tak, 90 rtutě, ne, to je drahokam, aha, jasný. 4 draky, 17 těchto, 26 těchto. Hej, já půjdu do těch asi hyder, protože ty hydry jsou prostě nejvíc OP. Tak jo, vole, jsme ready. Ještě nejsme ready, protože potřebujeme nějaké ty stroje. A já na to nemám love. Mám vole ještě stroje v tom? Nemám, dobré.
OK, boys. Let's fucking go. Ten čas nadešel. Aha. Aha. Takže on mi fakt drá toho relaga. Tak to je velmi trapné teda. Nemáš ani městský portál, ty kokos. Vadí nám to? Nám to nevadí vlastně. Víte, co můžeme udělat? My můžeme jít vlastně tadyhle. My můžeme rychle se tam přesunout. Izabela, to je taky potřeba, abys tam rychle přišla. A můžeme mu jako takhle zdrhat vyloženě. Přes ten portál, že jo. 78, ej, jak co tam ještě má vlastně? 582. 64. OK. Já si to uložím na zbohem. A já ho zkusím teďka, guys. Nebudem to prodlužovat. Come on, man! Easy clap. Easy fucking shit. Je to vinable, guys. Je to vinable jak cip. Proč mám tyhle sty? Tf, proč je mám? Zajímavé. Tak jo, tak pojď. Jasný, běž si na ně, víš co, jak jinak. Já ti půjdu na tyhle. Půjdeme all in, ti traci jsou stejně useless jako takhle. O můj bože, pojď. All in na vzduhu. Juh! To je ono. Bude si kouzlit. OK, to možná trošku štíplo, ale moc to nevadí. Zesílený pád meteoru. Počkej, můžeme to dát nějak... Dva draky mi to zabije, to není worth. Takže takhle. Dajím to ještě ten burning damage. To je krása, no vidíš jak to jde. Je dobré s tím drakem hnedka takhle, jako když víte, že už v podstatě není šance, že ten drak třeba přežije. Protikouzlo? Co? Na co protikouzlo? Jakože když vykástím spell, tak se to použije na mě? Chápu to správně? Když dám teďka toto? Třeba na tebe? Jo. Jo, ale tak to působí přímo jenom na takové cílené spely, ne? To není vyloženě jako třeba na ten pad meteoru. Au. Děkuji, vole, to štíplo celkem. Oh yeah, baby, pojď. Aha. Ne, můj draci. Au. Já jsem to tímhle netrouvnul, že jsem ty hydry poslal dopředu. Snad ne, no. Dáme zmatení rychle na ty borky, ať dále ještě kásky, protože to bude jako hodně bolet na ty hydry hlavně, ty vole. Come man. To je ono. Ha, ha. Ono by to stejně asi vykástilo, že jo, i tak. Oh yeah, čumte na to. BOOM! A škoda, že ty vole tam není... Škoda, že tam není... On to používá ten debil. To je kreten, fakt. On to furt bude používat. Tak jo. Jako mi to nevadí, že ať to používá, lol. Mi to jenom prospěje. Au, děkuji. Come on, man. Pojď. No. Já si myslím, že by to mělo být win, protože on používá to protikouzlo a já ty spely takhle jako nekástím dost takhle, kápeš? Dokonce mají minus 2 štěstí, no tak to je šílenost fakt. Jo, super, že to vlastně nepůsobí na to. Co kruh zimy, kolik jim to dá? 51, no tak to radši fakt pad meteoru. 56. Oh man, yes. No, vidíš. No, přízračné síly, to tady taky dlouho nebylo. Celkem dobrý tah. Ale moc ti to nepomůže, když nejdřív zabiju tyto, že? Ale počkej. Ne. Já půjdu do nich, protože... Tam máme ty minotaury a oni jsou dost silní, že jo? A, same je. Ty by měli padnout. No, ty jsi mrtvá, bohužel, že no. A my jdem dopředu. Tak a vrať úder, jo.
Jak to je výhodné pro tebe tady tohle. Tak jo. Oh shit. Dobré, no. Můžeme asi dát kruh zemi, že jo, boom. Ani jeden jedno štěstí jsem zatím jakoby nějak nepoštěstilo tady těm spelům dát. No, to je ono. No, jen si oživuj, on tady vůbec není agresivní vůči mě. Akorát mě drahej, ona teďka třikrát po sobě měla minus to štěstí. No, může vole, ty bys měl umřít. Tak, ještě mám manu. Dáme mu ale jenom ledovou střelu. Jenom ledovou střelu. To by ho mělo ještě omráčit, že? Oh shit, já jsem na to zapomněl. On to furt kásní, prostě proč? On tam musí mít 100% nějaké jako agresivní spely. To mi jako neříkej. Dobrá no. Tak půjdu basicama, že mi je to jedno, teďka jako umřeš už. Když dám duhu. Možná. Tak ne. No. Hydry moc silné, ale... Wow, wow, wow. Ale teďka jim to nestačí. Krása. Bivon. Lepší osvícení určitě. Bože, odrazy. Lásko. Ano. Už se se mnou spojili. Potřebuji. Nelíbí se mi, jak to říkáš. O co jde? Tvé... kabele to vodiče. Musím jít, musím ho zastavit. Šla bych také, ale to, co mi udělali, to, co přišlo, nemůžu to vidět. Ale byli jsme spolu tak krátce. Máme štěstí, Izabelo, že jsme spolu mohli vůbec být. Ilajo, doprovoď Izabelu do Horncrestu. Tam může shromáždit věrné Griffy jednotky a odrazit přisluhovače té démonické královny. Ano, vůdče klanu. A když se vrátíš ty? Velmi brzy, jestli to tak můžu říct. Tak si pospěš, Ikčal potřebuje všechnu tvou sílu. Stejně jako Griffy říše. Uf, nikdy si přeju, abych byl předurčen pro něco jednoduššího, třeba pěstovat ještěry, sbírat houby a tak. Naštěstí pro Ashan se to ale nestalo, takže se opatruj. S Bohem, Izabelo. A takhle se psala sex scéna v Heroes 5, ty vole, a pak je Ilaya trošku vyrušila. Můj bože, odloučení stín je nejsilnější tam, kde je nedostatek světla, temným elfům přeje štěstí, když válčí ve svých rozlehlých jeskyních. Nikdo ale nemůže říct, co se stane, když se postaví dětem světla a ohně v boji na povrchu. Možná kolonních čalů v tomto boji přijdou na pomoc jejich noví spojenci a možná svojím pěšáky ve hře, kterou řád a chaos hrají již od úsvitu věku a budou pro to obětování. Finální mise, baby, let's go! Taky se nebo nejistická, má paní, ale buď silná. To je pořád stejná písnička. Slyším ji až příliš často, i když je bohužel pravdivá. Takže do Horncrestu? Ano, do Horncrestu. Jestli je nám jelení vévodství stále věrné a trpaslíci jsou na jeho straně, pak máme mocné spojence. A jestli ne, krutě za to zaplatí. Jo, ženská síla. Dámy a pánové, tady to dneska ukončím. Děkuju moc. A další část by měla být poslední. Vás těšíte, bude to velká sranda. A u finální části. Čau.